Jako snad každý otec a také manžel a sociolog je tento třicátník zmožený každodenním životem. Je autorem experimentu, který ho zavede zpátky na střední školu. A světe div se, najednou by mohl elán, mládí a chuť do života rozdávat. Uvidíte ve skvělé československé komedii Vrať se do hrobu. Na kanálu Filmbox.